Čus, já jsem do videjka a ještě předtím, než začneme tohoto videjko, mám tady takovou trošku smutnou zprávu. A to konkrétně to, že tohleto video je v podstatě až jakoby další video. Já jak to mám vysvětlit, prostě minulý video, to co mělo být momentálně teďko v tuhletu chvíli, jsem bohužel vymazal. Jo, je to pěkně na prd, já jsem točil poslední dva díly Spidermana a nějak jsem si neuvědomil, že to video jsem ještě nevyrendroval a prostě jsem automaticky vymazal všechny ty záznamy, co jsem tam měl, protože jsem prostě potřeboval místo na disku a vím, že to poslední video, co vyjde zítra, tak bylo totálně hrozně dlouhý, takže jsem si říkal, hej do hajzu, tak jako já jako nemám prostě místo a musím něco vymazat. Tak jsem šáhnul prostě po prvních věcech, co tam byly a až potom jsem si uvědomil, že prostě vymazal jsem video, který jsem ještě nevydal. Takže já doufám, že mi za to neukřižujete, protože mi to celkově i mě samotně to docela dost štve, protože jako nechtěl jsem to vymazat jen tak prostě, je to fakt jako na prd. Nicméně, co se tam dělo, byl tam jenom fight mezi Spider-Manem, Rhinem a Scorpionem. Ano, měli jsme tam fightík mezi sebou a zároveň jsem tam začal dělat ty side mise ohledně toho Tombstone'a, kde jsme nakonec teda jako to nějak vyřešili a v dnešním díle toho Tombstone'a teda jdeme vyřídit. Takže se určitě máte na co těšit. Jo a zároveň jsem tam mluvil ještě o tom, že v podstatě, že si do tohohle dílu uděláme jeden takový speciální oblek, o kterém teda budu za chviličku mluvit, ale uvidíte to sami. Takže jo. Je to pěkně na prd, ale je škoda, že prostě ty soubory já nemůžu momentálně jako dát jako znova ven prostě z toho koše. To mě nejvíc štve. Nicméně letí toho prostě na začátek prostě pro info pro vás a omlouvám se. Jdeme tady na začátek ještě udělat nějaký věci, které tam jsou jakoby potřební udělat, aby jsme jako dokončili nějaký ty příběhy. Co se týče dneska budeme dělat právě tu misi s tím Tombstonem, právě to chci potřebuji dodělat, protože samozřejmě je to nějaký záporák, který bychom měli porazit. A jak jsem vám říkal minule, že si udělám právě ten oblek, tak dneska my si ještě na začátek uděláme tenhle ten teda oblek, který jsem vám sliboval minule, že si ho vytvoříme. Potřebujeme momentálně ještě dva žetony za úkoly, který právě my teď momentálně uděláme tím, že tady uděláme tohle tu misi. Takže dneska jdeme ještě na začátek udělat tu misi, aby jsme si mohli dělat ten oblek. A hned se potom vrhneme na tu vedlejší misi. A OK. Musím všechny zmlátit, dobře. Asi podle mě co nejrychlejc. To bude zajímavý ty krásy, jestli mám všechny zabít co nejrychlejc, protože já moc jako rychle neumím je oddělávat, to je pěkně na prd. Ne, vypad, nech toho! Tak běž k němu! Bože můj, to fakt nesnáším lidi. Ježiš, tady to ten vazoun. Tak, granáty tam hodím. Boom, nazdar. Ještě tady jeden, nice, okej. Okay. Tady tohle vezmem. Jevoj, přicházejí další kamarádi. Ježišmurjo, ty vazouni furt budou otravovat, hej. Já musím zase celýho zahledit do té pavučiny. Ne, já mám bal hápek. Tady tohle já musím dostat. Ježišmarja. Tohle se mi moc nedaří lidi, tohle ten fight. Nice! Je připoutaný. Tak, vyni se, super, pojď ještě jednou tady. Good. Nice. Co je podařilo teďko? No, vemte si krátek, vemte si ho. Vám ho vrátím tady krásně, tak. Sem pojď. Tady máme vazouna, který ho můžeme připoutat, aspoň doufám. Tak jsem ho moc nepřipoutal, no. Jejda. Pojď sem, dělej. Je po něm. Ne, malo hápek. Zemni. Yes, vyní se raketě. Dej si hápka nahoru trošku a tam ty dva už tě musíme zlikvidovat nahoře. A jdem po nich. Asi bude konec lidi. Prosím, potřebuji hlavně
mít tu misi hotovou a dostat za to dva žetony. Yes! Kde je ten poslední, proč je dole? Yes! Kolik dostanu? Prosím. Dobrý, 27 tisíc. Jen tak, tak jsme to získali. Ale já jsem spokojený, protože my si oblek můžeme udělat. Ty kráso. Konečně lidi, můžeme si udělat oblek, který jsme chtěli. By the way, jenom krusel by ještě tenhle ten, který mi se s vámi ukazoval, to je bílej oblek Spider-Man 2099, který se mi taky strašně líbí. Fakt je suprovej. To je v podstatě jenom bílá varianta tady od tohohle, ale je suprovej. Opravdu mega se mi taky líbí. Dobrý, já si odemknu tenhle ten. Protože ten, co vám sliboval, tenhle ten už se nám odemknout nemůžem, což je velká škoda. S ním se nám odemkla nová schopnost, což je přízračný pavouk, který podle mě jakoby nám přidává jakoby damage, nebo jakoby zároveň možná si dává damage jakoby jim těm našim nepřátelům. My si tady zároveň můžeme odemknout další věci, že můžeme mít podporu života, automaticky spotřebová soustředění a léčí tě, pokud ti dochází zdraví. To nevypadá vůbec ale špatně, my si to zároveň dokonce můžeme i vytvořit, koukám. Ne, nemůžem. Děláme, že to neza úkoly, což je škoda. A tady koukám konvertor metabolismu, možnost generovat munici, to nechcem. A tady máme ještě novinku, ferromagnetické popruhy. Wow, ok. Tak jo, lidi, jdeme se vrhnout na tu vedlejší misi, kterou máme tady kousek od nás. Já jsem právě jsem se nechtěl jako vzdalovat tady z tohohle okrsku. A ty krásy, ale musím říct, že tady ten oblek je fakt suprovej. WTF, kdo mě sakra chytil? I know you. You were on my neighbor's porch for Halloween. The name's Taskmaster, and you're about to get ten Taskmaster, u kterého já dělám ty úkoly, WTF? Proč jde po mně? Můžeš mi to vysvětlit? Aha, tady mám využít předměty, který můžu po něm házet, abych ho nějak jakoby oslabil. Mi to tady dávalo nějakou radu. Jo, že on ví všechno, co já budu dělat, jo. Já bojoval dokonce s Avengers. Aha, a jako já Avengers nejsem, nebo co? Já jsem taky v Avengers, hej. Neříkejte, že ne lidi. Jida. Vypadni, vypadni. Ne, vyhni se. Krása, co on dělá furt? Musím po něm něco hodit. Čauko! Wow, vyhýbej se! Pojď sem! Ne, sakra! To není moc dobrý. OK, teď jsem se vydařilo. Sakra, on je dobrý ten Taskmaster, hej. Ježišmarja! Vyhni se mu! Spidey boha! Tam toho... Nehodíš to po něm, boha? Potřebuji po něm co hodit! Dej to! Do hajzlu, já nevím jak ho mám dostat. To jsem zrovna po něm mohl hodit, že jo? Ne, do hajzlu. Musím se od něj držet dál. Nestíhám ho, hej, nestíhám ho. No, skvělý no. Jsem mohl použít moji ultimátku plamen duchu, ale nepoužil jsem se, fakt kokos, hej. Ale tak jako nechápu, jak mám teďku dostat tady tohle cápka. Taskmaster je úplně silný jak svin, jo. Jdu po něm teďko znova? Ne. I'm disappointed. You can do better than that. Are you trying to kill me or recruit me? Jury's still out on that. Meantime, you'll find more of my challenges. Train like your life depends on it. Cause it does. WTF? OK, tak to bylo asi... A kde jsem se to sakra najednou objevil úplně uprostřed mapy? Je potřeba být tamhle nahoře do háje. Si ze mě děláte legraci, no tak fajn, no, rychlý cestování, jako já nevím, co jsem se tak najednou objevil úplně totálně někde v řiti.
Ale to se mi jako tohle jako nelíbí, no. Ale musím říct, že je docela zajímavý, jako že je to takovej v uvozovkách malej event, prostě, že vy si jen tak prostě platíte třeba jenom. A jednou se tam objeví tady ten Taskmaster, který vás chce najednou zabít, hej. Což jako je docela zajímavý, abych se přiznal, no. To je fakt zajímavý, že prostě vás chytí a čus, pojď se mnou zafajtit, já tě jdu zabít. Ale co by mě ale zajímalo, jestli jsem byl blízko od toho, abych ho zabil, anebo ne. Mě fakt zajímalo, hej. A tak nevadí. Dobrý, jsme teda tady. Jdeme na vedlejší misi, jdeme... No, jdeme se postarat o Tombstone. Tak jdem na něj. The angry drug lord drank alone. There's a poem in there somewhere. You know better than me. Never was the literary type. Aha, dobrý, tak to dobrý, tyjo. Fajtík. I don't go knocking. People find me. Jakože hned prostě takhle k němu přijde a čus. Jdeme fajtit, jo, prostě. Wow, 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 wow. No dobře, tak to uděláme jak s Kingpinem, jo, tak ho hezky obalíme a jdeme dál po něm. Protilátka, ok, jak ho musím dostat s tou protilátkou? Hurts when it rains, but otherwise dandy. Sweet of you to ask. Přichází další cápek, hej. OK, takže tu ten gang musíme nejdřív dostat. Boom, hoši, pojďte sem. Nice, ještě další. Wow, oni teď dokonce jezdí motorkama, vážně. Wow, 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 běž do háje. Fajn, jdem na to. Jdeme si užít tady nějaký plameny, úplně si připadám jak ten, jak se jmenuje? No takový ten, jak cápek byl ten plamenej ten, šmar, jak se jmenoval, prostě motorkář, který měl hlavu jako lepku a prostě sršili mu z té lepky plameny, já teďko nevím jak on se jmenoval. Něco Rider, ale teďko nevím jak se fakt jmenoval. School Rider, to ne, to ne, to je divný. Hey, you wouldn't want to take a break. OK, prý pauzu, jo. Oh, Lonnie, tired? Someone's been skipping cardio. Měl bych mu dát tu protilátku, ale... Nevím, jak to mám ale udělat, hej. Možná takhle? Ne, já nevím, jak mám dát protilátku. Hej, hajzle. Nemůžu ti... Třeba sebrat tu zbraň, já nevím. Tohle to nefunguje. Prostě já pojím brufnu a flákat do něj, nebo já nevím, jako jak to nějak udělat. A, tak jo, je to tak. Dobrý, dělal jsem mu to čichnout. On by mohl být teda už snad zranitelný. Doufejme v to. Fakt, že jo? To nevypadá dobře. Ajaj. Je, pojď sem. Oh, you know, particulate deblocking agent, the huge. Já potřebuji rychle zahledit do ty pavučiny. Ježišmarja, on má takovou sílu boha. Hodím po něm tohle. Užij si to. Dobrý. Pojď sem.
Tak pojď. Bum, nazar. Musím uhnout, musím co nejvíc uhnout. Teď pojďme vždycky něco takhle hezky nastříkat. A zmlátit ho. Nice, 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 co se podařilo. Dobrý. Pojď sem. Ne, vypadni, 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 vypadni. Good. Teď sem pojď zase. Je, vypadni, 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 vypadni o tam, vypadni o tam, tak! Dobře, vezmeme si tohle. Ha, žiby? Can we say your crazy drug lord days are done, please? Sure, for now. Hell of a run, though. Not quite how I'd describe it. That's new. Too much to hope you'll be taking it easier now that you're, you know, mortal? Not a chance. Threat of death just ups the thrill. Hell of a left hook. Can't wait for the rematch. I can. I like you. My se mu líbíme. Ha, hele, koukejte, trofej získána sejmutí Tombstona. Nice. To se nám podařilo. To se nám podařilo, nice. Dobrý. V tom případě, koukneme se ještě asi na nějakou vedlejší misi, ještě máme dneska čas, takže můžeme se kouknout na nějakou další misi. Jo, nám se teďko zase hodí asi momentálně ten déšť, no, klasika. Mě to fakt štve, jak tam je ten déšť hrozně. Furt tam je déšť, jo. A nemůžu se zbavit, hej. Čušte na to, no, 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 a už mám déšť, no, nádhera. Prostě já nesnáším, když tam je ten déšť, boha. Hrozný. No, dobrý, to bychom měli. Koukneme se na dovednostní body, protože těch dovednostních bodů máme teďko strašně moc. Čuž teda, to mám 6 dovednostních bodů, hej. Takže, něco si dáme. Všechno je teda za 2 body, takže jedno, druhý, tady už máme za 3 a za 3, takže my teďko potřebujeme ještě 4 levely. A měli bychom mít teda všechny dovednostní body. Asi to tak vypadá, hej. Ale koukám na to, já mám momentálně 41. level. Kolik je tady levelu? 45? Podle mě asi jo. Asi to tak vypadá. Klasický oblek z komiksu! Yes! Ten se mi líbí, hej. Tak ten je mega. OK. Žetony za úkoly. Dobrý, to bych mohl udělat. A žetony za zločin? 4? A tento oblek odemyká ironické poznámky? Uraz hrdost svých nepřátel? Hej, ale tak ten oblek je mega. To je fakt epický. Ještě nevím taky tohle, co to je sakra. Ale to je epický, ten se mi hodně líbí, hej. Vypadá suprově, ty kráso. No, OK, možná bychom si ten oblek mohli odemknout do příště. Do... Jakoby do dalšího dílu, že bychom celý ten díl udělali tady v tomto obleku. Byla by to možná sranda, si myslím. A OK, asi jdem se dát do nějaký teda tý vedlejší mise. Já jsem tady teda viděl, že těch vedlejších misí tady ještě máme celkem fůru. Možná bychom mohli udělat tady toto známý po celém internetu. Ale to má nějakých 1000 metrů kousek od sebe. Máme celkem jako dost easy. Tak, to se hezky vyhoupnem. No a uvidíme, kolik budeme mít ještě po tom času. Jestli schválně ta mise nám zabere hodně nebo ne. Pokud ne, a měli bychom ještě nějaký ten čas, tak bychom možná mohli udělat právě ty zločiny a nebo něco, prostě abychom si připravili jakoby na ten zejtřek, právě na ten oblek, že jo. Takže asi tak. Tak. Se tam jenom dostaneme, jsme tam během chviličky, prostě kousíček je to od nás. Furt mě jede ta raketa, to je pěkně na prd. Vy už ne. Cajku. Tak, máme tady nějakou ženskou, jenom wait for it. Vždy tady je QR kód. Co tady je QR kód?
Yes. Well, that's what happens. Schválně ten QR kód využiju. Já jsem schválně kouknul, co ten QR kód dělá. Takže jo lidi, koukám zatej na to a ten QR kód mi hodil, normálně mi najednou ukázal stránku Insomniac Games, což je momentálně teda vydavatelský studio, který udělal tohle tu hru. Takže jenom to ten QR kód vám prostě hodí jakoby jejich stránku, což je celkem takový, no nic moc. Čekal jsem, že by to mohl být nějaký bonus, že třeba když použijete ten QR kód, tak vám třeba, nevím, se odemkne něco speciálního do hry, bylo by to fakt super, hej. Ale bohužel, no. I don't know what that is. Well, no one does, that's the best part. Just take a picture of the code on the wall and it starts. Easy peasy. It's to help the needy. Well, in that case. Aha, počkat, tak můj ten QR kód nemáme využívat na mobilu mým, ale máme ho využívat tady, jo. SM, you accepted the challenge. Welcome to my stream. BT Dubs, now that you're on board, the views are racking up like crazy. Here's how it works. The matrix barcode you snapped is sending you the GPS coordinates of another matrix barcode in the area. This is starting to sound time-consuming. Sorry, but people need my help. Ooh, funny you should say that, because this is to help the needy. One in particular. The final matrix barcode will give you the location of a... Wait for it. Kidnapped victim. What? I know! Talk about raising the stakes. Oh, isn't she telegenic? Trapped. Helpless. Will she starve? Suffocate? No time to lose. The internet is watching. Ta-ta. This got dark fast. Okay, tak jo. Got it. Mám další. Oh, snap! Shout out to my fans, some of who just joined my stream and joined Spidey IRL. No, v konce tady jsou nějaký gauneři, ty krásy. To je nějaká docela dost zajímavá hra. Okay, nice. Good. Kam jdem dál? To bychom měli, kam se mám dostat dál, hej? Šup, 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 šup. Too bad, guys. Guess you'll have to go back to the cinnamon challenge. Sorry about that, Spidey. I can't help it if my fans get personally invested. They're passionate. Hashtag blessed. Did you just say hashtag out loud? That's honestly almost as bad as the kidnapping. Už se pospíchám, hej. Ty krásová zajímavá mise tohleto, jakože tady prostě víte co. Jo, ha, tady mám teďko najít ten GPS. Blbost. Ok, takže jdem najít další QR kód, lidi, jo. QR kód, kde máme QR kód? Tamhle? Ne, to je baťoch, to není ono. Tamhle? WTF? Počkat, to bude tady z té strany. No jasný. Musím se dostat nahoru. There's the other code. WTF? Co? This'll take finesse. OK, no tak tenhle ten kód bude fakt zajímavý. Během lezení na zdi můžeš vyfotit, jo. Jo, hele, tamhle z té strany můžu to vyfotit. Já jdu sem tady nahoru. Ale tady odsud to fotit nemůžu, hej. Možná odsud by to teoreticky šlo, když vylezem nahoru. No, to by mohlo fungovat, hej. Yes, takhle. Čuště na to? Mám to. Tam už zase někdo běhá. Ajaj, čas do výbuchu! Když dělají zdič to! Good, máme jeden. Druhý šup, zdičo. Ještě třetí, jo, máme 16 sekund ještě. A easy. No, máme to, nice. And my mentions are blowing up too. Nice job taking a simple photo.
photo guy. Snapping that one should get you the GPS to our victim. You better save her before our fans get bored. Because in entertainment, boredom is death. Address isn't far from here. I need to hurry. Okay, kde máme toho posledního? Támhle capek, ale okej. Okay. Jdeme zachránit ho tam do capka, jo? Bude zajímavý. Schválně, jak to dopadne, protože mě, by mě celkem zajímalo, kdo ho tam drží, jo? Nějaká ženská evidentně, nebo já nevím. Už je těla nějaká ženská, nebo nějaká šílená babizna. Fakt jako nevím, hej, uvidíme, kdo to bude. Co by tady? Musí dostat tudy, jasný. Cameras everywhere. This is it. Can you hear me? Hold on. I'm gonna rip the door down. Dobrý, vytáhnu ty dveře. Oh my god, Spider-Man! I can't thank you enough for the millions of clicks I just got. Wow! Screwball. I know, right? Ah, you should see the look on your creepy moving eye hole thingies. Oh, look. Další, že ta ženská je vědět nějaká šílená, hej. A nevím, že tady máme další cápky, ty kráso, ale okej, okay, no. No, tak se po nich něco hodíme. Jako nevím, co mi jako chce udělat ta ženská, ale bude to ještě zajímavý, no asi nějaká magorka, nebo já nevím. Ona byla teda sama unesená, nebyla unesená. Prostě jenom si hrála na unesenou a já si teď dám super schopnost mojí, takže uvidíme, jak se to taky bude líbit. Chlapci, moc se to asi nelíbí, co? Tam ty moje plameny. Tak pojď sem, dělej! No zhebni! Ty pojď sámky, nice, potka. Peda pohodu, hej lidi. Takže ty dva zmákneme ještě v pohodě. Čeho zmátím a pojď sem. Jdeme dostihnout tu ženskou, protože jako mě fakt zajímá, kdo to je, hej. Tak pojď sem. LOL. What are you going to charge me with? I didn't actually do anything. It was all my fans. She has a point. Gonna be hard to make anything stick. For a spider-based hero, I'm really starting to hate the web. Co to sakra bylo? Ale dobrý lidi, máme teda hotovou misi další vedlejší a zkusíme teda udělat ještě nějaký ty zločiny. Aby jsme právě jakoby, víte co, mohli si přichystat právě na ten oblek. V tom obleku se fakt těším to příště, jak to budeme hrát. A zároveň, co jsem tak koukal, měl by tam být teda i souboj s tím negativ. Jménem, Mr. Negativem, takhle. A vím, že jste mi psali, abych právě natočil ten fight s právě tím negativním oblekem, že to bude super. Takže já si myslím, že bych jako teoreticky mohl to udělat, mohl bych to vyzkoušet, mohl bych dát fight právě v negativním obleku. Ale na toho doktora Octopusa si právě vezmeme ten animovaný, ten bude superovej. Tak, nebo že bych si... Já nevím ještě, jaký bych si mohl vzít na toho doktora Octopuse. Koukejte na to lidi, ty krásy, jaký si já mám vzít na doktora Octopuse? Mám si vzít normální? Normálně tenhle ten? A tady na toho to se vykašlat, když tak si ho potom udělám já v offscreenu asi. Tohle si vezmeme na doktora, doktora negativa, mistra negativa. A tenhle ten si asi vezmeme na toho Octopuse, protože to je taková ta klasika. Ten normální, víte co. Jedině, že bych si teoreticky mohl vzít Iron Spidera, ale... já si vezmu normální potom na doktora Octopuse. Takže jo lidi, já si myslím, že máme to asi vyřešený. Máme to vyřešený, v čem půjdeme na koho. Já si tady vezmu pavoučího... Počkat, co to je? Pavoučího bráchu. Jo, to jsem chtěl, přesně tak. Pavoučího bráchu si vezmu. No a my se zítra... No, zítra, ano, přesně tak. Zítra se uvidíme u posledního dílu ze Spider-Mana. A ty krása, hrozně se těším, jak to dopadne, protože to bude fakt jako supervej konec. Tak to bude supervej konec. Zítra speciální hodinový díl ve 2 hodiny. Těším se na vás lidi. Mějte se, protože všechno. Mějte se. Čus.